Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Mystery Press uvádí audioknihu Údolí mrtvých. Napsal Tim Weaver. Přeložila Alžběta Lexová zvuk a režie Jan Bláha. Natočeno v pražském studiu Varieté v roce 2020. Čte Igor Bareš. Věnováno mámě a tátovi ve tváři blednou zděšením. Starý zákon, Joel, kapitola 2, verš 6. Část první, kapitola první. Sešli jsme se v restauraci u Temže Bonejkrs. Seděli v zadním boxu. Po oknech se řinuli potůčky vody a oni vyhlíželi ven na frontu lidí před ruským kolem. Žena vzhlédla první. Caroline Carverová. Plakala. Měla zarudlé oči a rozmazaný make-up. Byla to štíhlá, elegantně oblečená čtyřicátnice, ale věk na ní byl znát. Tvář měla rozrytou hlubokými tmavými vrázkami, které vypadaly jako vyřezané skalpelem, a přestože mě přivítala s úsměvem, nebyla v něm ani špetka vřelosti. Vřelost už hodila za hlavu. Většina rodičů, s nimiž jsem mluvil, se chovala podobně. Čím déle se jejich děti pohřešovaly, tím chladnější byly jejich životy. Vyklouzla z boxu, potřásli jsme si rukama a pak uhnula manželovi: James Carver, chlap jako hora. Nevstal, jen ke mně napřáhl přes stůl mohutnou klapu. Před několika dny jsem s Caroline telefonoval, takže jsem o nich už něco málo věděl. Bydleli ve starém kostele, přebudovaném na dům se čtyřmi ložnicemi, odkud James řídil svou stavební firmu, kterou založil před 15 lety. Jejich dům stál dva miliony liber. Oba na sobě měli značkové oblečení a v seznamu Jamesových klientů jsem narazil na několik slavných men, takže jim jeho podnikání asi slušně vynášelo. Usmál se na mě. Upřímněji než jeho žena, a pokynul mi k opačné straně boxu. Posadil jsem se. Na stole ležel otevřený jídelní lístek. Restauraci navrhli oni a při pohledu na ceny jsem byl rád, že mě zvou. Díky, že jste přišel, oslovil mě Carver. Přikývil jsem. Je to tu moc hezké. Oba se rozhlédli, jako by nad tím až do dneška neuvažovali. Carver se usmál. Caroline sklouzla pohledem zpět k jídelnímu lístku. Chodívali jsme sem před svatbou, vysvětlil. Tehdy tady podávali jen stejky a mořské plody. Manželka se k němu otočila a on jí vzal za ruku. Caroline mi říkala, že jste pracoval jako reportér. Kdysi dávno. To muselo být zajímavé. Jo, bavilo mě to. Pohlédl na moji levou ruku. Dva nechty jsem měl propadlé a popraskané a v jejich středu se skvěla bílá rýha, kde už nikdy nedorostou zpět. Jízvy z bitvy? zeptal se. Sledoval jsem jeho pohled ke svým prstům. Ne, k těmhle jsem přišel relativně nedávno. Tak proč jste od novin odešel? Zatěkal jsem mezi nimi očima. Manželka umírala, Dokonalý zabiják konverzace, rozpačitě poposedli. Caroline se zadívala na stůl a zvedla jídelní lístek. James si odkašlal. Po chvilce trapného ticha sáhl Carver do kapsy a vytáhl fotografii. V očích se mu zračila bolest. Otočil ji a položil přede mě. To je Megan, řekl. Když mi Caroline poprvé volala, nadiktoval jsem jí adresu své kanceláře, ale ona se chtěla sejít na neutrální půdě, jako by návštěva mojí kanceláře definitivně potvrzovala, že její dcera zmizela. Jakmile jsme se domluvili na místě a čase, něco málo mi o Megan pověděla. Hodná dívka, slušná rodina, žádný přítel, žádný důvod k útěku. Byla nezvěstná téměř sedm měsíců. V Británii každý rok zmizí 200 tisíc lidí, z toho 30 tisíc v Londýně. Ale mladá běložka ze střední třídy je pro noviny skutečná lahutka. Když se Megan ztratila, média se jejího příběhu okamžitě chytila. Místní, celostátní a dokonce i několik zahraničních. Celé týdny publikovala jeden článek za druhým a každá televizní stanice v zemi měla před branami meganina domu vlastního kameramana a moderátora. Pro případy, jako je ten její, odehrávající se před objektivy kamer, dokonce v mojí bývalé branži existuje speciální označení SPB, Syndrom pohřešované běložky. Na fotce, kterou mi Carverovi ukázali, seděla Megan s matkou na pláži. V bílém písku, svažujícím se do safírového moře, se sem tam zableskl oblázek nebo kus větvičky. Za Caroline a Megan si hrál asi čtyřletý chlapeček. K byl otočený profilem a plně se soustředil na hrabání jámy v písku. Carver na chlapce ukázal. To je náš syn, Lee, z mého výrazu správně uhodl, na co myslím. Mezi dětmi byl třináctiletý věkový rozdíl. Asi by se dalo říct, pohledl na manželku, že Lí byl velmi příjemné překvapení. Jak stará je ta fotka? Osm měsíců. Takže vznikla těsně před jejím zmizením? Ano, je z naší poslední společné dovolené na Floridě. Megan se podobala víc otci. Měla stejnou tvář, včetně vrásek kolem očí a byla i stejně stavěná, vysoká a statná, ale netlustá. Byla to přitažlivá, sedmnáctiletá dívka, dlouhé blond vlasy, které byly očividně její chloubou, a snědá pleť, již opálení velice slušelo. Popište mi den, kdy zmizela. Oba dva přikyvovali, ale ani jeden nepromluvil. Věděli, že tady to začíná. Oživování trýznivých vzpomínek, bolestné opakování stejného příběhu, mluvení o dceři v minulém čase. Vytáhl jsem si poznámkový blok a pero, abych je nenápadně postrčil. Carver se otočil k manželce, ale ta mávla rukou a nechala vyprávění na něm. Nejsem si jistý, jestli je co popisovat, řekl nakonec. Zpočátku zněl jeho hlas rozechvěle, postupně ale nabíral na jistotě. Odvezli jsme Mek do školy. A když jsme pro ní odpoledne přijeli, neobjevila se. Ráno vám připadala v pořádku? Ano. Nic ji netrápilo? Zavrtil hlavou. Ne. Megan neměla přítele, souhlasí. Ano, přitakala Caroline úsečně. Carver se na ní podíval a jemně jí stiskl ruku. Při nejmenším nám o žádném neřekla, ale to neznamená, že ho neměla. A chodila v minulosti s někým? Pár vztahů měla, připustila Caroline, ale nic vážného. Setkali jste se s nimi? Krátce, Říkávala, že až konečně přivede domů chlapce na déle než na několik minut, budeme vědět, že to s ním myslí vážně. Pokusila se o úsměv. Snad k tomu ještě někdy dostaneme příležitost. Na okamžik jsem se zarazil, zatímco si Carver poposedl blíž k manželce a objal ji kolem ramen. Pohlédl jí do očí a pak se otočil zpět ke mně. Nikdy se nezmínila, že by ráda cestovala nebo chtěla opustit Londýn, navázal jsem. Carver zavrtěl hlavou. Ne, tedy s výjimkou univerzity. A co její přátelé? Mluvili jste s nimi? Osobně ne. Policie je vyslechla v týdnech po meganině zmizení. Nikdo nic nevěděl? Ne. Znovu jsem zvedl péro. Přesto si poznamenám jména a adresy jejich nejbližších kamarádů, neuškodí, když si s nimi promluvím. Caroline se natáhla ke kabelce, otevřela ji a vytáhla z ní zelený adresář s rozměry tak akorát do kapsy Saka. Podala mi ho. Všechny kontakty, které byste mohl potřebovat, jsou tady, řekla. Včetně adresy školy. Je to Meganin adresář. Nazývala ho kronikou svého života. Jména, čísla poznámky. Poděkoval jsem jí kývnutím a adresář si vzal. Jak postupuje policejní vyšetřování? Nijak. Mluvíme s nimi jednou za dva týdny. Carver se odmlčel a pokrčil rameny. Střelil pohledem k manželce. Nejdřív to vypadalo slibně. Policie nám tvrdila, že má spoustu dobrých vodítek. Nejspíš jsme se nechali unést. Prozradili vám, O jaká vodítka se jedná? Ne. Zpočátku jsme jim asi trochu stížili práci, zaváhal. Nabídli jsme finanční odměnu za jakoukoliv informaci, takže byly zavalení telefonáty. Jamie Hart nechtěl, abychom si dělali falešné naděje, a tak nám řekl, že se svým týmem všechny ty hovory projde a prověří a pak nám dá vědět. Jamie Hart vedl vyšetřování? Ano. Číšník nám přinesl objedlané jídlo a já si poznačil Hartovo jméno do bloku. Slyšel jsem o něm. Poprvé, když jsem ještě pracoval u novin a on vedl pátrání po sériovém násilníkovi a po druhé, když jsem o něm četl článek v Timesech kvůli svému předchozímu případu. A ozval se vám, zeptal jsem se, jakmile číšník odešel. Carver zavrtěl hlavou. Ne, Snažil se být diplomatický. Ne tak, jak jsme doufali. Jak to myslíte? Na začátku nám volali denně, vyptávali se, chodili k nám domů a odnášeli si meganiny věci. Tak to šlo několik měsíců a pak najednou konec. Už nevolali tak často. Nestavovali se u nás. A dneska už se ozývají, jen aby nám řekli, že nemají žádné další informace. Stiskl rty a po tváři mu přelétla bolest. Kdyby zjistili něco důležitého, ozvali by se, ne? Měli by. Na okamžik se zarazil s vidličkou ve vzduchu a pak se pomalu pustil do jídla. Kdy přesně Megan zmizela? V pondělí 3. dubna, odpověděl Carver. Bylo 19. října. Uběhlo 199 dní a oni nic neslyšeli. Policie se o pohřešované obvykle začala zajímat až po 48 hodinách. Ale podle mých zkušeností byly právě ty první hodiny a dny nejdůležitější. Čím delší doba uplynula, tím se šance na nalezení snižovaly. Občas se člověk vynořil pět dní, týden nebo dva týdny po zmizení. Ale většinou, pokud se neobjevil během prvních 48 hodin, bylo to proto, že se vypařil na dobro, nebo byl už mrtvý. Kdy byla naposledy spatřena? Třetího odpoledne, řekl Carver. Byla na první hodině po obědě, ale na tu další už nepřišla. Měla se u skříně k s Caitlin, to je její kamarádka, protože na biologii chodili spolu, jenže Megan se tam neobjevila. Biologie byla poslední hodina toho dne, ano. Jsou ve škole bezpečnostní kamery? Ano, ale mají jen omezený záběr. Jamie tvrdil, že záznamy zkontrolovali, ale nic nenašli. Řekli jste mu, že jste se obrátili na mě? Carver zavrtěl hlavou. Ne. Ideální. Nejlepší bude Harta zaskočit. Policie, zcela pochopitelně, neměla ráda soukromé vyšetřovatele, obzvláště ty, co se jim motali kolem otevřených případů, a kdyby o mě věděli předem, semkli by se a vyštípali mě, než bych vůbec stačil začít. Jaký je další krok? zeptal se Carver. Rád bych zašel k vám domů. Jakmile se vám to bude hodit, potřebuji se podívat do Megani na pokoje. Nečekám, že bych tam objevil cokoliv zásadního, ale je to můj obvyklý postup. Přikývli. Ani jeden nepromluvil. Potom se začnu prokousávat tímhle. Položil jsem ruku na kroniku Megani na života. Předpokládám, že policie adresář už prošla. Ano, potvrdil Carver. Našli něco? Pokrčil rameny. Vrátili nám ho. Takže ne. Existuje podle vás naděje, že Megan ještě naživu? Zeptala se Caroline. Oba jsme na ní pohlédli. Carver se otočil celým tělem, jako by ho její dotaz zaskočil a zklamal zároveň. Možná podobnou otázku do posud nikdy nepoložila, nebo možná jen nechtěl slyšet odpověď. Zatěkal jsem mezi nimi pohledem a pak jsem se jí zadíval do očí. Naděje existuje vždycky. Ano, přikývla, ale je podle vás ještě naživu? Sklopil jsem pohled do svého talíře na kousky pokrájeného humra, protože jsem nechtěl, aby mě zradil výraz v očích. Nakonec jsem je k ní ale stejně musel zvednout. A jakmile jsem to udělal, očividně z nich odpověď vyčetla, protože pomalu přikývla a rozplakala se. James Carver mi před restaurací potřásl pravicí a společně jsme sledovali, jak jeho žena pomalu odchází po nábřeží a za zády se jí rýsují budovy parlamentu. Tmavě šedou vodou temže se pomalu prodírali lodě. Po teplém, mlhavém létu se pomalu začínal probouzet podzim. Nevím, jak řešíte peníze, řekl. To probereme zítra. Přikývl. Budu doma, ale možná sám. Caroline má nějakou práci ve škole v z Hakny. Nevadí. Promluvím s ní, až bude mít čas. Díval jsem se za karvrem, dokud manželku nedoběhl. Natáhl se pro její ruku a ona mu vyhověla, ale chladně. Její prsty byly tvrdé a nepoddajné. Promluvil na ní, a ona jen pokrčila rameny a pokračovala v chůzi. Zamířili k Westminsterskému molu a když přešli silnici ke vstupu do stanice metra, ohlédla se na mě přes rameno. Na vteřinku jsem spatřil pravdu. Z našeho rozhovoru něco záměrně vynechala. Něco, co nechtěla před manželem zmínit. Budu muset zjistit, o co šlo. Kolem půl páté se začalo stmívat. Cestou z restaurace jsem se ještě zastavil v kanceláři. Nechal jsem tam nějaké poznámky, včetně toho mála, co jsem se dozvěděl o Megan Carverové. Bylo už po sedmé, když jsem konečně dorazil k domu, který tonul v temnotě. Alarm jsem nezapnul, takže senzory jemně pípaly, zatímco jsem procházel kuchyní, obývákem a nakonec hlavní ložnicí, na konci chodby. Odložil jsem si věci, osprchoval se Pak tak chvíli seděl na okraji postele a prohlížel si společné fotky s Derin. Ve spod hromádky jsem našel snímek nás dvou před vstupem na Imperial Beach v San Diego, kde jsem pracoval, když mě noviny v roce 2004 vyslali do států kvůli tamním volbám. Objímal jsem ji kolem ramen, na nose mi seděly sluneční brýle a vlasy jsem měl mokré po surfování. V neoprenu vypadala moje přes 1,80 m vysoká postava mohutně, svalnatě a štíhle. Derin vedle mě působila mnohem drobnější, než ve skutečnosti byla, jako by se u mě snažila vyhledat ochranu před objektivem fotáků. Tuhle fotku jsem měl rád. Připomínala mi, jak dobře jsem se cítil, když mě Derin potřebovala. Uložil jsem snímky zpět do zásuvky nočního stolku, oblékl se a rozhlédl se kolem po věcech, které jí kdysi patřily. Dům jsme koupili v době, kdy jsme plánovali rodinu, ale inkoust na kupní smlouvě ani nestačil zaschnout a zjistili jsme, že Derin má rakovinu pesu. A potom se všechno se běhlo hrozně rychle. Bojovala dva roky, ale přesto jsme měli málo času. Občas si to nepřipouštím a jednoduše s vděčností vzpomínám na každou vteřinu, kterou jsme dostali. Jindy mě ale spaluje vztek. Kvůli tomu, co ji potkalo. A kvůli tomu, že jsem zůstal sám. V takové dny se snažím najít způsob, jak ten hněv potlačit a skrýt protože si ve své práci slabost nemůžu dovolit. Setkávám se s lidmi, kteří umějí proniknout trhlinami v brnění a každou slabost využít. Kapitola druhá Karvrovi bydleli ve Starém saském kostele v Dartmouth Parku s výhledem na Hempstead Ze Zepředu jsem viděl tři vitrážová okna a dubové dveře s slomeným obloukem. Byla to krásná budova. Ocelově šedé zdi pokrýval břečťan a tmavé střešní tašky žlutý mech. Po obou stranách dveří stály malé jedličky v květináči. Pozemek obíhal plot s impozantní branou, od níž se k zadní části domu vinula udržovaná příjezdová cesta, vysypaná štěrkem. Na jednom sloupu brány byl upevněný interkom, ale James Carver mě očekával a tak ji nechal pootevřenou. Navíc mu návštěvy docela efektivně oznamovala i štěrková cesta, na níž moje boty okamžitě zakřupaly, sotva jsem branou prošel. James právě umýval černý Range Rover s skly a blištivými ocelovými rámy a jakmile zaslechl moje kroky, zvedl hlavu od kbelíku s vodou. Ve dvojité garáži za ním parkoval pick se stavebním nářadím na korbě a nablízkaná rudá motorka. Davide pozdravil mě a upustil houbu belíku. Potřásli jsme si rukama. Moc hezké auto, Kývil jsem hlavou Grangerovru, z jehož nárazníků kapala na zem mídlová voda. Následoval můj pohled, ale neodpověděl. Možná nevěděl, jak reagovat na kompliment pětilitrovému terénnímu monstru, které stálo víc než menší dům. Nebo možná jeho hodnotu ani nevnímal. K čemu jsou peníze, když si za ně nemůžete koupit to jediné, na čem vám skutečně záleží? pokynul mi ke dveřím domu. Prostorný interiér zdobily dubové podlahy a tlusté koberce. Z obývacího pokoje se šlo do jídelny a ta ústila v obrovskou moderní kuchyni plnou kovových a skleněných povrchů a vymalovanou světle béžovou barvou. Strop se zvedal do vyřezávaného výklenku a podél tří zdí domu se táhla balustráda se schodištěm, na níž jsem viděl dvě ložnice a koupelnu. To jste projektoval vy? Přikývl. Tedy tu balustrádu. Kostel samotný tu stojí déle než my. překrásné. Díky. Měli jsme velké štěstí. Jakmile mu došel význam vlastních slov, odmlčel se. Alespoň v některých ohledech. Následoval jsem ho do kuchyně. Dáte si kávu? Černou, díky. Vytáhl ze skřínky dva hrnky. Nevím, jak chcete postupovat, přiznal a do obou nalil kávu. Megadina ložnice je nahoře. Klidně se tam jděte podívat. Nebo vám to můžu ukázat, jestli chcete. Porozhlédnu se sám, řekl jsem a vzal si kávu. Nejprve bych vám ale rád položil pár otázek. No všem, usmál se, a mně došlo, že jde o obranný mechanismus, způsob, jak skrýt bolest. Cokoliv bude třeba. Přesunuli jsme se do obývacího pokoje. Syn Carverových, Lí, si na opačné straně hrál s autíčkem a projížděl jim pod telefonním stolkem. Zvedl k nám hlavu a na otcovo napomenutí, že by měl návštěvu pozdravit, jen co si zahuhlal a obrátil pozornost zpět k autíčku. Vyndal jsem si blok a pero. Potřeboval bych si podrobněji projít 3. dubna. Den, kdy zmizela. Ano. Vozil jste ji do školy vždycky vy? Většinou. A někdy ne? Jsem tam je odvezla Caroline. Když rozjíždím zakázku dál od domova, rád na ní prvních pár týdnů dohlížím osobně. Pak projekt přenechám stavby vedoucímu a papírování dělám z domu. A to jsem pak Megan vozil. Odmlčel se. Vozím Megan do školy a Líja do školky. Takže třetího jste byl na stavbě? Ano. Proto ji vezla Caroline. Správně. A jela ji i vyzvednout? Ne, odpoledne jsem se vracel, tak jsem pro ní jel já. A co se stalo? Zaparkoval jsem venku, řekl. Na stejném místě jako vždycky. Jenže Megan nevyšla ven. Tečka. Šla do školy a už z ní nevyšla. Udělal jsem si několik poznámek. Na co se Megan ve škole specializovala? Na přírodní vědy, fyziku, chemii a biologii. Setkal jste se někdy s jejími učiteli? Párkrát. Jak na vás působili? Vypadali mile. Megan byla dobrá studentka. Nadiktoval mi jejich jména a já si je poznačil. Potom jsem změnil téma, abych Jamesovi zabránil zabřednout do bolestných vzpomínek. Měla Megan nějakou brigádu? Každý druhý víkend pracovala ve videopůjčovně. Bavilo ji to? Jo. A trochu si přivydělala. S kým tam pracovala? Chcete jména? Nevím. Budete tam muset zajít a poptat se. Co je její oblíbená místa? Myslíte hospody a kluby? Myslím cokoliv, vysvětlil jsem. Místa, kam ráda chodila. O víkendech si ráda vyrazila s kamarádkami, ale kam přesně chodili, na to se budete muset zeptat jich. Po výplatě obvykle vyrazili do města. Těžko říct kam. A co místa, na která jste ji brávali vy? Často jsme jezdili na venkov, do národních parků, Peak District, Lake District, Yorkshire Dales. S Caroline milujeme přírodu. Londýn člověka počas se začne dusit. Jakmile Megan uměla pořádně chodit, začali jsme pravidelně vyrážet na sever. Myslíte, že by mohla na některé z těch míst odjet? Pokrčil rameny. Jak mám vědět, jestli by odjela na sever, když v prvé řadě ani nevím, proč by utíkala? Už jsem se jich ptal, jestli Megan s někým chodila, ale chtěl jsem se jich obou zeptat ještě zvlášť. Během pátrání po pohřešovaných osobách se člověk naučí jednu věc: V každém manželství existují tajemství. Jeden z partnerů vždycky ví víc než ten druhý, obzvlášť pokud ve vztahu. Figurují děti. Vám se o žádném příteli nezmínila? Ne. A váš osobní dojem? Podle mě se možná s někým seznámila. Poposedl si na okraj židle. Myslíte, že je to naše největší naděje? Rozhodně to stojí za proskoumání. Děti megani na věku se nejčastěji ztrácejí ze dvou důvodů. Buď jsou doma nešťastné, nebo chtějí s někým uprchnout, obvykle s někým, koho by rodiče neschvalovali. Zdá se, že v rodinném zázemí problém nebyl, proto se ptám na potenciální chlapce. Možná s nikým neutekla. Zarazil jsem se a pohledl na něj. A možná ano. Ale kdyby s někým utekla, tak by přece viděla všechny tiskové konference, co jsme svolávali, ne? Naše Megan by je neignorovala. Takové bolesti by nás nevystavila. Ozvala by se. Ucúkl jsem očima, ale on z nich přesto stačil vyčíst odpověď, kterou nechtěl slyšet. Že se Megan nejspíš živá domů nevrátí. V Meganině pokoji bylo čisto, ale jinak v něm Carverovi od jejího zmizení očividně nic neměnili. Velké arkýřové okno skýtalo výhled na Hempstead Heath a z obou stran ho lemovaly šatní skříně. Napravo stála knihovna se třemi policemi plná učebnic a naproti oknu poblíž dveří se nacházel malý psací stůl s prvotřídním Macbookem. Laptop obklopovaly fotografie – Megan s přáteli. Megan s novorozeným líjem v náručí. Megan s rodiči. V koutě stálo houpací křeslo z plyšáky a zeď nad ním pokrýval plakát jakéhosi hollywoodského herce s hranatou bradou. Zapnul jsem Macbook a prošel ho. Pracovní plocha byla dokonale vyčištěná, všechny soubory rozstříděné do složek. Domácí úkoly, wordovské dokumenty, prospekty vysokých škol, Otevřel jsem si webový prohlížeč a proklikal se záložkami a historií prohlížení i stahování. S výjimkou několika nelegálně stáhnutých písniček tam ale nebylo nic zajímavého. Na Facebooku měla uložené přihlašovací údaje, takže se mi její stránka okamžitě načetla, jenže za posledních sedm měsíců došlo na jejím účtu k jediné aktivitě. Vytvoření skupiny – na její památku. Soudědle komentářů jsem nebyl jediný, kdo si jejím návratem už nepočítal. Obě šatní skříně byly plné oblečení a bot, ale v zadní části jedné z nich jsem objevil několik průhledných plastových úložných boxů. Vytáhl jsem je, sundal víko z toho úplně nahoře a objevil další fotografie. V dětství se Megan otci tolik nepodobala. Byla bledá, s neskutečně plavými vlásky, téměř až bílými, a rysy rodičů se v její tváři ještě moc neprojevovaly. Novější fotky byly méně ohmatané a zachovalejší. Rodiče Megan na nich vypadali o něco starší a Megan už začínala přejímat něco z otcovy tváře. Otevřel jsem druhou krabici, Uvnitř ležel digitální foťák. Zapnul jsem ho a projel fotky. Bylo jich tam 28 a na většině z nich jsem našel Líja. Na nejčerstvějších snímcích byla Megan s přáteli a na úplně posledním stála před vchodem jakéhosi paneláku. Přiblížil jsem obraz na skleněné dvoukřídlé dveře, v nich se odráželo denní světlo. Napravo byl úzký proužek cihlové zdi jinak nic. Vrátil jsem se k jejímu Macbooku a otevřel si fotky v naději, že najdu větší verzi, ale žádný ze snímků v počítači nebyl. Nestihla je stáhnout. Zkontroloval jsem datum na foťáku. 6. března. 28 dní před meganiným zmizením. Znovu jsem si fotku na displeji přístroje nazvětšoval, jenže skleněné dveře, jejichž odraz by mi jako jediný mohl prozradit víc, byly plné světla. Přesunul jsem se k její tváři a v tu chvíli jsem si všiml něčeho zajímavého. Její úsměv byl úplně jiný než na všech ostatních fotkách. Vypadala jako žena, ne jako holčička. Protože pouzuje někomu, kdo se jí líbí. Našel jste něco? Otočil jsem se a spatřil ve dveřích Jamese. Možná, zamumlal jsem a ukázal mu foták a krabici. Můžu si to půjčit. Ovšem, no vstoupil dovnitř. Prošel jsem ty fotky stokrát a policie zrovna tak. Občas jsem si říkal, že mi něco uniklo, že jsem něco přehlédl, ale kdykoliv jsem se k ním vrátil, viděl jsem tam totéž, co předtím. Nejspíš je nutný čerstvý pohled. Přistoupil o pár kroků blíž a zvedl jednu z meganiných fotografií. Sledoval jsem, jak po snímku klouže pohledem a v hlavě mu víří vzpomínky. Když ke mně konečně vzhlédl, zuřivě mrkal, jako by se snažil potlačit slzy. Poznáváte to místo? Zeptal jsem se a podal mu foťák. Zamračeně se na snímek zaměřil a po chvíli zavrtil hlavou. Ne, nefotil jste to? Ne. A napadá vás, kdo by tam s ní mohl být? Pokrčil rameny. Možná nějaká kamarádka. V přízemí se rozezvonil telefon. Carver se omluvil a odešel. Po jeho odchodu jsem prošel zbytek krabice. Další fotky, několik dopisů, staré šperky. Stopy života, který Megan opustila. Odešel jsem těsně před polednem, slunce se ukrylo za hradbu mraků a já v dálce viděl dešťovou clonu, která se ke mně blížila z centra. Otevřel jsem svoje staré BMW, odložil blok na sedadlo spolujezdce a otočil se ke Karvrovi, který mě vyprovodil. Rád bych mluvil i s vaší ženou, řekl jsem. O samotě. Ovšem, já jen musím zítra zajet na stavbu, Nevadí. Chci se do toho už pustit, takže jí prosím vyřiďte, že se tu stavím. Jasně, povím jí to. Nastartoval jsem a vyrazil. Ve zpětném zrcátku jsem sledoval, jak Carver mizí zabranou svého domu. Tvářil se, jako by dostal pěstí do břicha. Ještě pár týdnů a možná bude vypadat, jako by mu někdo vyrval srdce z hrudi. Kapitola třetí Necelý kilometr od Meganiny školy jsem objevil příjemné bistro. Posadil jsem se k oknu, objednal si sendvič se slaninou a otevřel si Meganinu kroniku života. Když jsem jí předchozí noci listoval, jen horko těžko se mi dařilo se v jejich šedesáti stránkách zorientovat. Adresář byl sice řazený abecedně, ale Megan si do něj zapisovala poznámky naprosto chaoticky. V kolonkách pro jména měla telefonní čísla. Do kolonek pro čísla si zas zapisovala jména. Nalistoval jsem první stránku, kam si červenou gelovkou nalepsala svoje jméno a Meganina kronika života. Pod to naškrábala výzvu. V případě nálezu mě kontaktujte na číslech, a vedle uvedla dva telefony. Jeden patřil pevné lince k ním domů a druhý byl její mobil. Policie Meganin mobil nepochybně proklepla a zkontrolovala poslední hovory. Určitě projela i její e-mail. K telefonním záznamům se dostanu jedině přes svoje kontakty, ale přístup k e-mailové schránce policie Carverovým poskytla, nejspíš na jejich vlastní žádost. A oni ho předali mně. Kdyby vyšetřovatelé v meganině elektronické korespondenci narazili na cokoliv zásadního, nedali by její přihlašovací údaje z ruky ani jejím rodičům. Ale musel jsem si to prověřit, stejně jako telefonní záznamy. Uprostřed adresáře jsem narazil na povědomé jméno Caitlin. James ho zmínil během včerejšího oběda. Byla to dívka, se kterou Megan chodila na biologii. Měli se sejít před hodinou, ale Megan nedorazila. Caitlynino jméno bylo orámované velkým srdíčkem, stejně jako jiné. Lindsay Vocnová. Obě jsem si poznamenal do bloku a připsal k ním telefonní čísla. Sotva jsem dopsal poslední číslici, objevila se vedle mě servírka. Šklebila se, jako by polklašťovík, a beze slova práskla talířem o stůl. Jakmile odešla, zakousl jsem se do sendviče a očima sklouzl k televizi v rohu, kde zrovna jeli zprávy. Kamera švenkovala podél temže. Vypadalo to jako London City Airport. Přijata těžce podchlazená na oddělení intenzivní péče. Její stav byl zpočátku kritický, ale postupně se zlepšoval. A jeden ze zaměstnanců nemocnice v rozhovoru pro Sky News uvedl, že by měla být zítra propuštěna. Policie stále nezveřejnila blížší informace, ale podle našich zdrojů se jedná o ženu mezi 45 a 50 lety. A nyní další zprávy. Farmář. Dojedl jsem sendvič a znovu prolistoval adresář. Tentokrát ze zadu do předu. Byla tam spousta jmén, možná i třicet. A jen šest z toho byli chlapci. Připsal jsem si je do bloku, zaplatil a zamířil k Meganině škole. Gymnázium Newcross sídlilo ve viktoriánské budově z červených cihel na půl cesty mezi Tafnel Parkem a Holloway Road. Zaparkoval jsem a vydal se ke vchodu. Chodby zeli prázdnotou. Očividně zrovna probíhalo vyučování. Prošel jsem kolem několika tříd a okýnky ve dveřích viděl napůl znuděné studenty. Hlavní kancelář se nacházela na konci dlouhé chodby zakončené obrovskými okny s výhledem na fotbalové hřiště. Jako bych se ocitl v roce 1974, sekretářky od okolního světa dělil jen skleněný panel zasazený do kusu falešné žůly. Všechny se krčili na prosezených zelených židlích za stoly stýkového dřeva. Zaťukal jsem na sklo. Všechny vypadali přísně a upjatě. Dvě ani nezvedly hlavu a třetí po mně střelila rychlým pohledem, načež evidentně usoudila, že jí stojím za to, aby se zvedla odsunula skleněné okýnko a podívala se na blok v mojí ruce. Oči jí sklouzly stejně jako den předtím Carverovi k mým nechtům. Další, mnohem horší jizvy z předchozího případu zůstávaly světu skryty. Uplynulo už deset měsíců. A třeba, že jsem se plně zotavil, jsem tam jsem ještě cítil ozvěny bytí a mučení. Bolest v zádech, v rukách, v nohou. Možná se jí nikdy nezbavím. Zůstane mi jako trvalá připomínka toho, jak blízko smrti jsem se ocitl a co všechno jsem ochoten udělat, aby se to už nikdy neopakovalo. Vytáhl jsem vizitku a položil ji na pult před sekretářku. Jmenuji se David Raker. Pracuji pro rodiče Megan Carverové. Meganino jméno vyvolalo okamžitou reakci. Zbývající dvě ženy za ní zvedly hlavu. Jak to myslíte, že pro ně pracujete? Snažím se vypátrat, kam zmizela. Všechny přikývly. Nyní jsem měl jejich plnou pozornost. Mohl bych mluvit s ředitelem. Máte domluvenou schůzku? Zavrtil jsem hlavou. Ne. Zamračila se, ale skutečnost, že jsem přišel kvůli Megan, ji zřejmě obměkčila sjela prstem po stránce v diáři. Pusaďte se, zavolám mu na pager. Usmál jsem se a zamířil k maličké otevřené čekárně napravo od přepážky. Stálo tam několik plastových, zelených židliček, zeď pokrývaly plakáty popisující nebezpečí drogových závislostí a dekor doplňovala váza s umělými květinami. Minula mě skupinka studentů, která mě počastovala lhostejným pohledem a pokračovala dál. Všechno kolem páchlo leštidlem. Zazvonil telefon, dlouhý, nepřerušovaný tón. Jedna z recepčního zvedla. Skleněná přepážka byla zavřená, ale žena se přes ní dívala na mě. Dobrá, zopakovala několikrát a pak telefon odložila. Předklonila se, a odsunula skleněné okýnko. Bude tu za pět minut. O patnáct minut později konečně dorazil. Přiřítil se k přepážce s uštvaným výrazem ve tváři, jako by celou cestu běžel a následoval ženin pohled přes chodbu k místu, kde jsem seděl. Přistoupil ke mně. Steven Boswick. Vstal jsem a potřásl mu rukou. David Raker. Těší mě, přikývl a prstem si odsunul pramínek vlasů z čela. Rychle plešatěl a bohužel se mu to příliš nedařilo skrýt. Vyšetřuju zmizení Megan Carverové, řekl jsem. Ano, odvětil. Milá dívka. Pokynul mi ke dveřímku zdál po chodbě, na nichž vysela cedulka s jeho jménem. Ředitelná byla malá místnost přetékající knihami a složkami. Z velkého okna za jeho stolem bylo vidět fotbalové hřiště, Bosvik popadl jednu ze židlí u zdi a přitáhl ji ke svému stolu. Dáte si něco k pití? Ne, děkuju. Přikývl, odsunul stranou hromádku složek a vklouzl za stůl. Byl to padesátník a třeba, že měřil něco málo přes metr sedmdesát, vystupoval sebejistě a odhodlaně a jeho výraz vypovídal o pevné vůli. Sáhl jsem do kapsy pro další vizitku. Jen pro pořádek, nejsem policista, ale bývalý reportér. Nakrabatil čelo. Reportér. Bývalý. Už dva roky se živým pátráním po pohřešovaných osobách. Carverovi mě požádali o pomoc s prošetřením Meganina zmizení. Proč? Protože policejní vyšetřování uvízlo na mrtvém bodě. Přikývl. Její rodiny je mi velice líto. Megan byla vynikající studentka se skvělou budoucností. Policii jsem řekl to tež. Vzal si moji vizitku a prohlédl si ji. Tomu říkám kariérní obrat. Ne tak velký, jak by se mohlo zdát. Sledoval jsem, jak přejíždí očima po nápisu David Raker, soukromý vyšetřovatel. A pak se zadíval na mě. Podal mi vizitku zpět. S čím vám můžu pomoct? Mám několik otázek. Dobrá. Vytáhl jsem blok a položil ho na stůl. Její rodiče mi řekli, že ji 3. dubna ráno vysadili před školou, ale odpoledne už tu nebyla. Musí se studenti hlásit? Docházka se dělá ráno a pak znovu po obědě, takže ano, ale jen mezi sedmou a jedenáctou přijdou. To jsou děti od jedenácti do šestnácti let. Je to tak? Ano. Takže Megan už mezi ně nespadala. Ne, s nejlepšími studenty jednáme více jako s dospělými. Vedeme je k pravidelné docházce, ale netrestáme je za absence. Takže kdybych několik dní nepřišel do školy, Všiml by si mojí nepřítomnosti někdo? A hlásilo by se to vám? Ano, pokud žák trvale nechodí do školy, učitel mi to nahlásí. Ale zřídkavá absence, jen tu a tam, pokrčil rameny. Nepřítomnost některých studentů bývá zřetelnější než jiných. To je různé. Máme tu jedince, kteří se do výuky zapojují tak laxně, že si jejich absence učitelé zpočátku možná ani nevšimnou. Ale Megan, kdyby dlouhodobě chyběla Megan, nikomu by to neuniklo. Byla dobrá studentka? Patřila k nejlepším třem procentům. Co nějaké kázeňské problémy? Zavrtil hlavou. Vůbec ne. Chápu správně, že ten den jí odpoledne čekala ještě hodina fyziky a biologie, ale po fyzice se vypařila. Ano. Její učitel to potvrdil? Ano, stejně jako patnáct spolužáků, co s ní na fyzice byli. Kolik času zabere cesta mezi učebnami? Chviličku, jsou ve stejné budově. Chemie je ve druhém patře, fyzika v prvním a biologie v přízemí. A v té části školy nejsou žádné bezpečnostní kamery? Je to tak? Bohužel. Kamery máme, ale při našem rozpočtu si je nemůžeme dovolit rozmístit v každé budově. Otočil se na židli a ukázal na mapku na zdi. Byl to plánek školního kampusu na němž byly vyznačené drobné ikonky bezpečnostních kamer. Tady je vidíte. Jedna je u vchodu, jedna na parkovišti, jedna v recepci, jedna před budovou angličtiny a matematiky a jedna na hřišti. Proč zrovna angličtina a matematika? Je to nejvzdálenější budova. Má škola více vchodů? Ne, tedy ne oficiálních. Někteří studenti bydlí v domech na druhé straně fotbalových hřišť a tak si zkracují cestu přes plot a chodí přes pozemky. Za budovou maturitních ročníků je ještě jedno parkoviště, kde ti šťastnější studenti, co už mají auta, můžou parkovat. Kolem toho parkoviště se táhne plot, ale průměrně vysokému člověku sahá jen do pasu. Takže kdyby chtěla odejít ze školy, aniž by ji zachytila kamera, nejlepší by pro ně byla cesta přes tohle zadní parkoviště. Ano, myslím, že k podobnému závěru dospěla i policie. Vytáhl jsem meganinu kroniku. Mohl bych si promluvit s pár studenty? Meganinými kamarádkami? Ano. Sklopil jsem pohled ke jménu v adresáři. Lindsay Vocnová a Caitlin Devnišová. Přikývl, zvedl sluchátko a vyťukal čtyřmístné číslo. Zaslechl jsem, jak se na recepci na druhé straně dveří rozezněl telefon. Lindo, potřeboval bych, abyste nám sem co nejdřív poslala Linci Vocnovou a Caitlin Devnišovou, prosím. Odložil telefon. Ještě někoho? Podíval jsem se do bločku, otočil ho a přisunul mu ho po stole. Těch šest hochů ve spod. Řekl jsem a ukázal na chlapecká jména. Studuje někdo z nich tady? Vydal si brýle z horní kapsy saka, nasadil si je na nos a chvíli jména studoval. Ano. Všichni? Poznávám všechna jména, kromě jednoho. Kterého? Anthony A.J. Grant. To jméno vám není povědomé? Ne, odpověděl. Sundal si brýle, vstal a přešel ke kartotékové skříni v zadní části místnosti. Měla tři zásuvky, všechny naplněné oštítkovanými složkami. Podle všeho ředitel rád dělal věci po staru. Došel ke G, ale nic nenašel. Rozhodně tady nestuduje. Vedete si tam všechny studenty? Ty současné ano, Přitáhl jsem si adresář zpět k sobě a u jména A.J. Grenta si poznačil otazník. Ti ostatní, přisunul jsem bloček opět k němu, chodí do stejného ročníku jako Megan? Ano, mohl bych s nimi mluvit? Určitě, ale ne dnes. Dneska tu jsou jen Lindsay a Caitlin. Čtyři z těch chlapců jsou na výletě v Normandii. Pátý, no, popravdě netuším, kde se zrovna nachází Charles Bryant. V loňském roce zameškal spoustu hodin, protože mu zemřela matka. Tento týden to bude přesně rok od její smrti a on se ve škole neukázal ani jednou. Zkoušel jsem volat jeho otci, ale marně. Dokonce jsem k ním domů poslal jednoho z učitelů, ale prý tam nikdo nebyl. Netuším, kde je, a abych pravdu řekl, nejspíš bude lepší na něj tento týden nenaléhat. Mohl byste mi dát jeho adresu? To bohužel nemohu, ozvalo se zaklepání. Bosvik zvedl hlavu. Vstupte! Do kanceláře obezřetně vešly dvě dívky. Neochotně se vlekly a těkali očima mezi námi dvěma. Jedna byla velice krásná, drobná, vkusně nalíčená, štíhlá a ženská. Druhá byla všednější, trochu oplácaná a oblečená v dost neslušivém staromódním modelu, ale za to se usmívala. Caitlin, Lindsay, tohle je pan Reiker, pracuje pro Meganiny rodiče, vyšetřuje její zmizení. Postavil jsem se. David, Lindsay představila se ta při těle okamžitě. Druhá dívka zaváhala. Caitlin, řekla tiše s mírným přízvukem. Otočil jsem se k Bosvikovi. Mohl bych je někam vzít? Vytřeštil oči, jako bych mu právě pohrozil, že vypálím školu. Jak to myslíte? No, jestli můžu děvčata vzít někam na kafe. Proč? Chtěl bych si s nimi promluvit v soukromí. Podezřívavě se na mě zahleděl. Byl bych raději, kdyby neopustili školní pozemky. Dobrám. Je tady místo, kam bychom mohli zajít a kde by nás nikdo nerušil? Jídelna. Děti tam nebudou, už je po obědě. Podíval jsem se na hodinky. Půl třetí. Fajn. Tak půjdeme tam.